Zahrajeme píseň, ta se jmenuje Vesmírná. Je to jediná píseň v našem repertoáru, která má nějaký přesah a hluboký odkaz. Hlubokou myšlenku. Je to tak, Ondro? Je to tak. Je to tak, Aleši? Je to tak. Tak vidíte, je to tak. Vesmírná. Dočet jsem se včera strašnou zprávu v jednom článku o vesmíru věčném. Mám z toho tak ale trochu hlavu. Prej, řídíme se všichni nekonečnem. Rychlost je to ale strašně velká. Raději schovat tu svou hlavu pod peřinu. Vědci prosím spočítali 470 kilometrů za vteřinu. Jo, je to tak. Ale co bude pak? Teď jsme prosím tady a teď, ale co když někde narazíme na nějakou zeď? Oh yeah. Letíme v tom ale vážně všichni, chudí i ti, co mají doma zlatou svíci, černí, žlutí, bílí, staří, děti, nevěřící i polští katolíci. Letí taky s náma naše věci, zlato auta v bankách, naše tučná renta. Kdo se bojí, jedna dobrá zpráva, máme sebou našeho pana prezidenta. Jo, je to tak. Ale co bude pak? Teď jsme prosím tady a teď, ale co když někde narazíme na nějakou zeď? Oh yeah. Jen nevíme ale jak letíme, jestli vpravo, vlevo, nahoru či dolů. V každém případě ale teď musíme té rychlosti chvíli lidi držet spolu. Dát si pauzu, zrušit naše spory, všechny hloupí žabomyší války. Děcka neblbněte, je to spočítaný, řítíme se do strašně veliký dálky. Jo, je to tak. Ale co bude pak? Asi narazíme na nějakou zeď, no tak se odrazíme a poletíme zpět. Podle mě to ale nebude jen tak hned. Já počítám přibližně plus minus za miliardu let. Za miliardu let. Miliardu let, miliardu let, miliardu let, miliardu let, miliardu let, miliardu let. Strašnou zprávu. Oh yeah.